Pěkné dopoledne, krátce po půl jedenácté začínají na CNN Prima News další zprávy plus. Jsme rádi, že jste s námi. Domácnosti drtí zálohy na energiích, lidé hledají úspory. Nejtěžší část roku nás přitom má teprve čekat. Jaké budou letošní Vánoce a mají odbory šanci vybojovat další zvýšení platů? Na to se zeptám ekonomům Ilony Švihlíkové. Hezký den. Dobrý den. A také Štěpána Křečka. Dobrý den i vám. Krásný den. Paní Švihlíková, lidé šetří, kde se dá. Na čem se jim to podle vás aktuálně daří nejvíce? Tak nevím, jestli bych to nazvala úplně žádoucím šetřením, ale vidíme velmi výrazný pokles maloobchodních tržeb u kategorií, které se týkají výrobků pro domácnost, které se samozřejmě také týkají věcí, které mohou být v první řadě považovány za méně zbytné, jako jsou výdaje na kulturu, volný čas, ale vidíme to i u kategorií, jako jsou oděvy a obuv. Tam ty propady meziroční jsou skutečně velmi výrazné. Ono by možná bylo jednodušší říct, kde nedochází k významnému poklesu maloobchodních tržeb a tam je patrné, že třeba jsou nějaké stagnující výdaje v případě farmaceutického zboží, ale jinak vidíme, že skutečně domácnosti šetří všude, kde se dá. Nemůžeme jmenovat jenom jednu skupinu zboží, na kterou by se ty úspory koncentrovaly. Je potřeba si uvědomit, že domácnosti už jsou delší dobu pod velkým tlakem, který je spojen nejenom s cenami energií, ale také s cenami potravin a pro řadu z nich také s cenami bydlení, například v případě refinancování hypoték. Proto tedy i to šetření zasahuje všechny možné položky, a to včetně potravin. Pane Křečku, uskromňují se podle vás domácnosti v dostatečné míře, nebo ještě podle vás lze jít ještě nížeji? A k tomu navazující otázka, v případě, že lidé zkrátka už nebudou mít kde brát, je pro ně pomoc od státu nastavena dostatečně? Tak když se podíváme na ty statistické údaje, tak lidé mají zhruba o desetinu nižší příjmy a zhruba o desetinu snížili svou spotřebu. Bavíme se zde o reálném vyjádření. Nominálně sice příjmy rostou, ale reálně si za ně lidé mohou koupit míň a skutečně data pak prokazují, že zhruba o tolik, o kolik klesly reálné příjmy, o tolik klesla i spotřeba. Takže já to považuji za přirozené. V krizi se takto lidé chovají. Samozřejmě je to doprovázeno poklesem životní úrovně a tím, že se snižuje spotřeba, tak bohužel se tím i zpomaluje tempo růstu naší ekonomiky a hrozí nám propuknutí recese. To jsou fakta, která taková jsou nejenom v České republice, ale podobně se situace vyvíjí i v dalších zemích Evropské unie. A potom se různé země liší v tom, jak podporují svoje obyvatelstvo. Česká republika patří spíše mezi země, která má ty podpory významné. A kromě tedy těch plošných, jako bude od nového roku zastropování cen, jako vlastně do jisté míry je ten úsporný tarif, který bude platit do konce letošního roku, svým způsobem plošné byly i přídavky mimořádné nejvýši 5 000 na děti, kterých dosáhlo mnoho rodin, ale pak jsou tady samozřejmě cílené pomoci. Ten klíčový nástroj spočívá v příspěvku na bydlení, kde se upravují normativy tak, aby na příspěvek dosáhlo více lidí a dostávali z něj více peněz. No a jsou zde tady samozřejmě i mimořádné podpory, zvláště tedy z toho třetího pilíře sociálního systému, takže řekl bych, že ta pomoc je relativně robustní. Problém je v tom, že ne všichni, kteří mají na tu pomoc nárok, si o ní říkají a v tom bychom se měli zlepšit. Paní Švihlíková, jak to vidíte vy? Je ta pomoc pro lidi, kteří opravdu trpí a velmi na ně doléhají zvyšující se zálohy na energie i ostatní životní náklady. Je ta pomoc od státu podle vás dostatečná? Kde vidíte vy ten největší problém a nedostatek? Tak myslím, že těch problémů je několik. První z nich je to, že ta pomoc je komunikována
velmi nejednoznačným způsobem. To znamená, že třeba teď jsme se dozvěděli, že úsporný tarif má být do konce roku a vlastně nové informace, které často odporují tomu, co bylo řečeno před několika týdny, se objevují téměř permanentně. To znamená, není úplně snadné udělat nějakou jednoznačnou analýzu toho, s čím vlastně lidé mohou nebo nemohou počítat. Ten faktor nejistoty se nutně projevuje na jejich rozhodování, to znamená jak na omezení té spotřeby a snaze nějakým způsobem uspořit, ale také na tom, že vlastně si vyhledávají další zaměstnání, hledají si brigády a podobně a snaží se posílit příjmy. Z toho je také patrné, že asi úplně neočekávají, že by ta pomoc státu pro ně mohla být nějakou jako zásadní záchranou, ale já to nepovažuji za něco dobrého. Já si myslím, že stát máme právě od toho, aby v situacích takovýchto výjimečných krizí zasahoval a vytvářel nějaký jednoznačný rámec pomoci. Souhlasím s tím, že to nejtěžší je teprve před námi, to znamená ta opatření, která tady pan Křeček prezentoval, vlastně v brzkých dnech a týdnech projdou významným testem. Já si myslím, že ta opatření nejsou dostatečná a zejména si myslím, že se hodně zapomíná na tu situaci firem. Sice jsou nějaká opatření pro menší a střední firmy a pro živnostníky, ale přece jenom my tu máme velké množství velkých průmyslových firem. To je zkrátka struktura naší ekonomiky a tady se velmi obávám prostě efektu domina, kdy tyto firmy už nebudou schopné zvládat ty vysoké ceny energií zejména a prostě budou nuceny uzavřít, ať už trvale, anebo dočasně. A to by samozřejmě mělo velmi dramatický dopad na zaměstnanost a tím samozřejmě také na situaci domácností. A já tady nevidím, že by si vláda úplně tyhle ty souvislosti uvědomovala, a že zkrátka všechno nejde vyřešit tím, že se změní normativ u příspěvku na bydlení, ale že ta ekonomika je propojený systém, že ve chvíli, kdy prostě velké firmy, velcí zaměstnavatelé se dostanou do neřešitelných potíží, tak potom se to samozřejmě v té ekonomice následně rozšíří. Když jste nakousla to téma velkých firm, pane Křečku, podle vás stará se vláda i o ně? Musíme si uvědomit, že již nyní stát hospodaří s obrovskými deficity. Na letošní rok to bude přes 300 miliard. Příští rok se budeme zase pohybovat kolem 300 miliard korun. Takže už ta současná pomoc vede k tomu, že stát se enormně zadlužuje. A je zde tedy otázka, jestli by se mělo pomáhat ještě víc, ale pak si musíme uvědomit, že by i ty dluhy, které tím nasekáme, byly ještě vyšší. A ta pomoc se týká tedy mikrofirem, malých a středních firem, živnostníků. A pak tady tedy zbývají ty velké firmy a ty se budou muset řešit samostatně. V tuto chvíli se na ně vyčlenilo 30 miliard korun. A abychom na ně mohli dát to stropování jako takové, tak by to znamenalo náklady ve stovkách miliard korun. A to si opravdu nemůžeme dovolit. Takže já souhlasím, že ta pomoc je relativně malá vůči tomu, co by ty firmy potřebovaly, ale zároveň je taková, jakou si můžeme dovolit vzhledem k tomu, jak se vyvíjí naše státní finance. Takže ta situace je opravdu složitá. Já předpokládám, že se s firmami bude samozřejmě ještě dál jednat a určitě se musí zamezit tomu, aby se firmy přesouvaly do zahraničí anebo aby začaly propouštět, protože pak by stát stejně měl zvýšené náklady na příspěvky v nezaměstnanosti a na řešení sociálních problémů. Takže určitě ta situace se dál musí řešit. V tuto chvíli se vyčlenilo 30 miliard korun. Myslím si, že to stačit nebude a že se bude muset přidat dál, že se budou muset přidat další peníze. Není ale pravda to, co tvrdí alespoň část opozičních poslanců, že není potřeba další pomoc státu, ale zkrátka jenom vzít ty enormní zisky energetických společností a právě přesunout je k těm spotřebitelům anebo firmám. To se samozřejmě děje. Ale děje se to v dostatečné míře? V tuto chvíli na energetické společnosti budou uvaleny vlastně dvě nové daně. Jednak jejich příjmy z výroby z nízkonákladových zdrojů energie nad 180 eur za megawatt hodinu se jim vezmou. A jestliže i v takovém případě budou tvořit nadměrné zisky,
tak ty se jim taky vezmou. Takže jsou tam hned dvě daně, kterými právě chceme ty mimořádné zisky od výrobců přesunout k zákazníkům, spotřebitelům, protože ti mají zase mimořádné náklady a to by se mělo vzájemně vyrovnat. Navíc se ještě mimořádné příjmy budou brát bankám a rafinerím, takže do určité míry se tady to samozřejmě děje tak, aby ten problém ve státním rozpočtu nebyl ještě enormnější a samozřejmě by bylo dobré, aby tyto návrhy podporovala i opozice, protože skutečně tady se dostáváme do situace, že vlastně nikdo nehájí rozpočtovou odpovědnost a že vláda, která tvoří vysoké schodky, je vlastně kritizována jen za to, že ty schodky jsou příliš malé a že by ta pomoc měla být ještě štědřejší a úplně se nám tady ta diskuze vlastně zvrátila k rozpočtové neodpovědnosti a jestli to takhle bude pokračovat, tak náš stát následuje tu řeckou cestu. A to by byl velký problém. Paní Švehlíková, máte na to stejný názor? Jsou podle vás dostatečně zdaněné ty mimořádné zisky energetických společností? Protože i přesto dvojí zdanění, o kterém tady mluví pan Křeček, energetickým firmám stále zůstane víc než jen nějaká marže, dejme tomu 20%. Stále se jedná o mnohem více. Víte, jedna věc je samozřejmě snažit se získat dodatečné příjmy v krizi u těch, kteří na ní očividně vydělávají. Tady bych zmínila, že stát se samozřejmě může těšit i z těch inflačních příjmů. Ale ještě jenom malá poznámka k tomu, co řekl kolega Křeček. Víte, ono prostě v různých dobách máte různé ekonomické priority. A pokud prostě si v energetické krizi a zároveň v krizi, která se jednoznačně demonstruje vysokou inflací, dáte jako prioritu fiskální odpovědnost, to zároveň slyšíte od stran, které jako se v minulých letech intenzivně podílely na tom, aby stát ztratil minimálně 100 až 200 miliard na příjmové straně. To nevypadá úplně důvěryhodně jako, a hlavně ta priorita prostě musí být zachovat chod ekonomiky a hlavně zabránit deindustrializaci české ekonomiky. To je základ a to se potom odvíjí ostatní. Jako ve chvíli, kdy vám prostě ty firmy odejdou nebo zavřou, tak si potom můžeme o fiskální odpovědnosti jako vyprávět do aleluja, bude nám to úplně jedno, protože prostě ta ekonomika bude jako se skutečně podobat spíš nějaké zemi možná orientované třeba na cestovní ruch nebo něco podobného, ale určitě prostě ztratí tu svou průmyslovou páteř. A to musíme jednoznačně zabránit. K té pomoci, víte, já si stále myslím, že jako nejjednostrašnější nástroj je prostě, jsou strukturální nástroje. A jedna věta poslední, myslím, že je absurdní, abychom stále v České republice hovořili o energetické chudobě za situace, kdy jsme čistý vývozce a kdy energii vyrábíme velmi levně. Tady je jádro pudla. Všechno ostatní, pomoci, kompenzace, daně, ano, přechodný nástroj bezesporu, ale hlavně je potřeba řešit tu zvrhlost toho, že prostě si zpětně sami sobě prodáváme energii za ceny, která destruktuje naši ekonomiku. Pane Křečku, nechám vás reagovat. Tak co se týče těch daňových změn, které se drží, tak i to je jedna z forem pomoci obyvatelstvu ve chvíli, kdyby se zvýšilo zdanění zaměstnanců, tak zaměstnancům by zbylo méně peněz a dostali by se ještě do horší situace. Takže to, že se drží ty nízké daně zaměstnanců, to, jak byla zrušena superhrubá mzda, to je vlastně jedna z forem podpory pracujícímu obyvatelstvu. Co se týče pak těch inflačních příjmů, o kterých tady hovořila paní docentka, tak je si potřeba uvědomit, že k těm inflačním příjmům jsou i obří inflační výdaje. Vidíme to například na mimořádných valorizacích penzí a přes ty inflační příjmy se musí novelizovat návrh státního rozpočtu, takže vlastně ten schodek roste. To znamená, že inflační výdaje jsou daleko nad rámec inflačních příjmů a bohužel to nestačí. A já, i když jsem za podporu obyvatel v době krize, tak všechno musí mít nějakou míru. A určitě není možné, abychom zde teď nekoukali na rozpočtovou odpovědnost. Úplně se tomu tématu
tématu přestali věnovat a zadlužili jsme tak budoucí generace, protože to by bylo velice neodpovědné. Ta vláda i tak vytváří velké schodky, ale oproti tomu, co třeba navrhuje opozice, je přeci jenom uměřenější. A tento rok i po té novelizaci bude schodek státního rozpočtu nižší, než původně navrhovala ministryně financí Alena Schillerová, a to mezi tím tady vznikla válka. Říká ekonom Štěpán Křeček, který byl naším hostem. Díky za to a děkuji také Iloně Švihlíkové. Díky a hezký den oběma. Také vám děkuji, nashledanou. Děkuji za pozvání.